David Krejčiřík má vlastnost, která je pro vědce velmi potřebná. To znamená, má vnitřní, jak se nehezky česky říká, drive. On pracuje na oblasti, řekněme, na rozhraní matematiky a teoretické fyziky. Těžko říct, jestli jsem víc fyzik nebo matematik, osobně se považuji víc za matematika. Snaží se spojovat ty jednotlivé disciplíny, to není zas tak úplně obvyklé. Konkrétně mě zajímají geometricky indukované fyzikální vlastnosti kvantových systémů. Dneska je to možná ještě matematická teorie, ale s tím, jak se počítače postupně zmenšují, tak to budou matematické metody, které budou sloužit konstrukci právě takových součástek. To znamená, vezmu nějaký geometrický objekt, aplikuju na to rovnice kvantové fyziky, dostanu nějaký fyzikálně měřitelný veličiny a pozoruju, že ta geometrie má přímý vliv na to, co můžeme měřit. A naopak vlastně inverzní problém je, že mi někdo může dát fyzikální data změřená a já se mohu snažit odhadnout, o čem, jak ta geometrie vypadá, co je zatím. U něj je zajímavé, že ač ty aplikace jsou velmi různorodé, tak on se snaží o takový jednotící pohled, snaží se hledat souvislosti. Spousta těch výsledků ve fyzice stojí na vodě, není nějak rigorózně odvozená. Kolem té matematické fyziky by mělo je teda postavit na nějaký rigorózní bázi na matematických základech.